Já vás srdečně vítám v pořadu, ve kterém se podíváme na téma hojnosti. A dnes budu používat karty Anděle Hvězdného Avalonu. A já se ptám, co je pro nás v tuhle chvíli aktuální. Vy si zatím můžete přemýšlet o tom, kde cítíte nedostatek ve svém životě. Může to být jednak třeba ve financích, ale stejně tak můžete pociťovat nedostatek v jiné oblasti, třeba v oblasti partnerských vztahů. Vaše vnitřní objednávka, kterou máte, vám potom zarezonuje s kartou, kterou vytáhnu. A jenom pozorujte, co to s vámi dělá. Pozorujte svoje úhly pohledu, jestli jsou odmítavé, nebo jestli tu informaci váš energetický systém vítá. Podle toho se zařídíme dál. Cítím tuhle kartu. Vypadl nám tady Javamiel a ten říká: ještě to nevíš, ale už jsi duchovně dospěl. Odevzdej své bolesti, strach, osamělost, podoby utrpení, nepojmenovávej je již a zkrátka přijmi svou skutečnost takovou, jaká je. Splni si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej. Ta karta mi v tuhle chvíli říká, že máme tendenci hledat příčinu toho, jak se cítíme a proč se tak cítíme. To znamená, zkoumáme, proč nás něco bolí, proč nás bolí nedostatek, proč máme strach, hledáme odpověď na to proč. A Javamiel říká, že není už důležité pojmenovávat ani to, co nás trápí, protože nám to vůbec nepomáhá v tom spojit se s tou hojností ve svém životě. Je potřeba přijmout svoji skutečnost takovou, jaká je. Když bych to vztáhnul na zdravotní stav, tak pak by to znamenalo, přijímám svá omezení, které mi můj zdravotní stav dává. Že když mě budou bolet kolena, tak se nebudu snažit už zkoumat, proč mě ta kolena bolí. Možná tu informaci už dávno mám a hledám jenom jedno z dalších řešení nebo příčin toho problému. Namísto toho přijmu skutečnost, že mě ta kolena bolí a já se vlastně nemusím snažit hledat ani řešení toho problému. Protože mým úkolem je přijmout svoji skutečnost takovou, jaká je. Stejně tak vás můžou trápit finanční záležitosti. Můžete žít pod hranicí chudoby. A vaším úkolem není teď zjišťovat, proč. Možná už to dávno víte, ale stejně tak nemáte teď hledat řešení. Teď si máte připustit tu skutečnost. Tak to je. Mám pouze tolik a tolik peněz k dispozici. Víc jich nemám. Přijímám svoji skutečnost. A karta dále říká, splň si své sny nejdříve ve svých představách a pak vyčkej. Takže nás vede Javamiel do větší a hlubší pokory. Vede nás k tomu, abychom přijali svá omezení, která máme. A když se na to ladím, tak to a pak vyčkej neznamená, že mám vyčkat den, dva a pak opět spustit ten proces. Proč? Jak? Ale já to musím vlastně kompletně vdechnout do svého energetického systému a kompletně to přijmout. To mi dává totiž obrovskou svobodu. Protože nemusím sám sebe obhajovat. Nemusím konec konců někomu něco vysvětlovat. Vím to a to mi dává vnitřní klid. Javamiel má modrou a černou barvu,
Ta černá je tam poměrně dost dominantní a zastupuje to jakýsi časoprostor, do kterého my máme vstoupit a ve kterém se máme naučit pobývat. Tedy přijmi svou skutečnost takovou, jaká je. Přijmi, to skoro zní, jako kdybychom to měli udělat teď hned, ale třeba je mnohem důležitější to dělat postupně. Každý den tu svoji situaci nadechnu a přijmu ji. Vnitřně ji přijmu na určité úrovni. A další den to udělám znovu. To nám v podstatě říká, že to zamezí růstu závisti, ku příkladu. Když přijmu svoji skutečnost takovou, jaká je, tak nechám druhé, aby měli svou skutečnost takovou, jakou ji mají. Nebudu se rozčilovat, nebudu potažmo závidět druhým lidem a tím, že přijmu svoji skutečnost, tak to těm druhým budu moci přát. A když karta říká, splň si své sny nejdříve ve svých představách, říká, nezakazuju ti, aby ses zaobíral svými sny a svými přání, ale nehoň se za nima. Zůstaň na zemi. Zůstaň ve své realitě. Splň si svá přání nejdříve v představách. To není to samé, jako vědět, co chci a co si přeju. To znamená, že když už to všechno vím, co si přeju, a možná si přeju křeslo a nový stůl a nový počítač, teď mluvím ze své zkušenosti, tak nejdřív si musím představit, že to mám. A když ten pocit, který to ve mně vyvolá, si dostatečně opečovávám, pak mi přijde nějaké řešení mé situace. Takže moje řešení bylo, že jsem si řekl tak, co potřebuji, proto aby se mi lépe pracovalo, a pak jsem si o to mohl požádat, protože mi to přišlo. Ale je docela dost možné, že vám přijde zcela jiné řešení, nějaké unikátnější, že třeba zjistíte, že některé věci nepotřebujete. A nebo zjistíte, že to není tak akutní. Že to jenom něco nahrazovalo. Takže splň si své sny nejdříve ve svých představách. Pokud toužím po partnerství, potřebuji vidět, co si přeju, koho chci, tak si to musím představit, tu představu rozhojnit, třeba tak, že tam, kde žiju, tam, kde bydlím, vytvořím prostor pro toho, kdo tam ještě sice není, ale já se přece ladím na tu svoji skutečnost, na to svoje přání. Vytvářím energii, kdy vím, co chci a plním si to ve svých představách. A tím se otevírá prostor k tomu, aby se to mohlo začít dít. Aby se mohl někdo objevit. A já v tu chvíli byl připravený přijmout to, co mi vesmír nabízí. A když se nad tím zamyslím, tak mi tady chodí, co mě odděluje od toho mého záměru. Co je tou překážkou. A vychází tady Aridliel, který hovoří o vykoupení a postupu. Co znamená, že je potřeba nejdříve opustit veškeré iluze a staré vzory. Že nějakou částí své bytosti si ještě v té otázce, kterou se teď zaobíráte, děláte iluze. A opět říká, přijmi, co je. Je potřeba si uvědomit, co je iluze a co je přání. Říká poté konej a opust situaci. Vidíte, že vás vlastně nabízí, nabádá k tomu, abyste konali. Ale duchovní zralost Javamihila říká, není čas konat. Takže ono, konání, touha po vykoupení, touha po postupu, je to, co vás v té otázce vlastně brzdí a co vás vzdaluje tomu, co si přejete.
Takže zapomeňte v tuhle tu chvíli v otázce, kterou jste si kladli na vykoupení, postup, na konání. Přijměte svoji situaci takovou, jaká je. Vzdejte se iluzí, které jsou spojeny s vaším přáním. Jsou to nějaké toužebné očekávání, ku příkladu. A jenom si uvědomte, co v tuto chvíli potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. No a my se uvidíme v dalším pořadu. Mějte se krásně. Ahoj. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlene, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.